Takže čaute lidi, dneska si zahrajeme Roblox s mojí kamarádkou Eliškou Mužíkovou. Pozdrav lidi. Takže jdeme na to. Hej, co tady zdrháš už? Nedrhám, ne? Kámo, Jdeme. čeká se na tebe. No, to bude. Na tebe. Já jsem hned za tebou. Já jsem před tebou. Ti ukážu, jak se skáče. Hopa, hop. Jo, free hoverboard. OK, tak počkej. Počkej na mě chvilku. A proč tam mám ten křížek? Já ho tam nechci mít. Tak tam máš křížek, no se nepodělej. Ale já ho tam nechci mít. Tvůj problém. Pí. Voilà. Ne, já jsem toto třeba vždycky nesnášel, kámo. Beri, prosím, policajte tlustej, vole, vyžraté prase. Ne. Ale on je v pohodě, on je krásný. Au, jsem cykla. Jo, takže ty kršeš Berryho. Ona kršuje Berryho. Do prdele. Jakou myslíš, jako myslíš toho z toho? Z Darka? Ne, tady toho tlustého paprdu, vole. Ne, z Darka. To ty kršeš koně? Nebo unicorna? No ti nevěřím, už ty jsi to řekla. Jo, tak určitě. Já to nedokážu skočit. Lidi, prostě to je hrozný, kamo, já to nedokážu skočit. Jo a lidi, moje kamarádka krašuje tady toho tlustého policajta. Hej, proč mi to nejde vzít? Jo, aha. A směje se, že to je pravda. It's a true one, it's a true one. Ty slupiny. On můžu plesknout? Já ho můžu zabít, ale já jsem nezabil. Jsem dech. Lava. Počkej, já můžu tak jakože ubránit? Tak ne, no. Lidi, já jsem vzor toho, co nemáte dělat. Jo, tak určitě. No, protože on to dělá, protože se mu chce a vy to taky můžete dělat. Protože každý si bude dělat, co ho baví. Eliška si myslí, že je chytrá, ale je úplně tupá, ale. Zase vole. Zase do toho videa taháš to vole svoje. Kámo, ale vole. Ty vole, ne dobrý. Kámo, family friendly. Do prdele. V klidu, kámo. Já jsem si vzpomněla k family friend, že jsem byla já u prvního videa svého. A jo, ona má taky YouTube kanál. Lidi. Nemám. Už tam netočím, nebo mě to už nebaví. Ale točí na TikTok, lidi, pokud byste se chtěli podívat, tak Eliška Muziková. Netočím na TikTok. Točí, kámo, úplně tam tanečky úplně dělá. Yeah. Lidi, tanečky. Třeba Coco Chanel. Dice Malino, Coco Chanel. Tam natáčí třeba. Ne. Já dám asi short, kámo, udělám. Napíšu, já si udělám screenshot tady toho. Nebo já natočím video, kámo. Ne, já si udělám screenshot. A stoupneme si vedle sebou nějaké překážky. A já udělám screenshot, dám to na YouTube. A řeknu zítra video. Napíšu tam. Že ono to totiž až dneska nevíde, kámo, to vyjde až zítra. Tohle jsem zase do prvního videa. Podívejte se na YouTube kanál, myslím, že se tam jmenuje Eliška. Musím ne. Eliška Mužíková 14. Ne, já tam mám videa, ale mě se to už nechce mazat. Jenomže to musím vymazat třeba tak 300 videí.
A prostě já jsem tím byla posledovat, když jsem byla na 4 dny to bavilo. No, a už tě to nebaví, co? Už je to také výsměšné, víš? Jo lidi, já nejsem jak ostatní malí youtubeři, kámo, co furt žebrají a dají lajky, odběry a tak. Ne, vůbec. Ne, a fakt? Já říkám, lidi, dejte lajky a odběr plus. A pak si udělám face reveal. Já prostě natáčím hry a z toho doufám, že dostanu. A ty seš kde? Ty jsi u toho, jak se běží? Ne? Zatím. Tak počkej na mě, já udělám si screenshot. To taky vůbec neudělala. Jednou. Vůbec dvakrát. Já si udělám screenshot, aby to, já to dám pak jako dneska to dám. A napíšu, že zítra třeba ve 2. Teď já dávám ještě k tomu 3 pokusy a pak to musím udělat za kamerou, jinak jako to nejde se posunout dál. Lidi, já na to prdím, já to udělám za kamerou, tak čus lidi. Takže lidi po třeba 10 nebo 5, 20 minutách jsem to konečně dal, protože to mě fakt zabralo dlouho. A teď padaly krásné slovíčka, že? No, Eliško, kamo, ty jsi kde? Prostě nemůžeš počkat na mě, na tvýho pomalýho kamaráda? Ale že se ta hra, hej Eli, že se ta hra úplně strašně změnila od toho začátku, kámo. Ne, to si dělám srandu. Ani nezměnila, jakoby. Ale šla bych potom ještě jedno kolo, až to bych šla ten lever. Level hard. Level. Ale já nemám level hard. Ale až to doděláš, tak budeš mít. Ne, nebudu, pak ještě medium. Aha, to jsem nevěděla, že to je teda medium. Já nevím, ale myslím, že jo. Kamo, hard, to je blbý, ne? Tak ale dáme si screenshot u toho hard nebo normálně u tohohle? Hard. Okay. Já už jsem na takových těch trubkách. Jo, já už jsem za nima skoro. Počkáš na mě? Mám? Ty jsi za mnou? What? Tak protože jsem dechla. Aha. No, už jsem udělal jedno to kolco. Už druhý teď jsem udělal. Jo, já vlastně Tady je kolco. Už mám třetí kolco. To točíš? Točím to, proč? Aha. Ty jsi myslel, že to ještě to? Že to ještě vypnutý? Ne, že to je ještě vypnutý. Já jsem myslela, že to nějak vypnout. Hej, kámo, ale tak jako... Že jsi zdechla. Kde seš? Nevím, kde seš. Já? Tak udělaj. Co? Ne. Párky, klobása. Badminton. Kamo lidi, dávám tomu poslední třeba 3 pokusy. Jinak já to prdím. Na to udělám za kameru, kámo. No, to bylo co. Lidi, udělal jsem ten větrák a omlouvám se, zapomněl jsem zapnout kameru. Takže jsem nenatočil, jak jsem dělal tak to uvidíte, ale jak jsem dělal tuto skluzavku. Prosím. Dobrý. Už jsem udělal i pana šefa. Joj.
Ne, slaniny, ne. Slanino. Já nechci s konino, ty slanino. Hoho. Co to tady ze mnou dělá za torpéda? Kamo, já lítám. Zdechl. Umřel jsem. Lidi, umřel jsem. Ne, zdechl. Family friendly. Eliško, nemus... Elite, Bohatá som. to je ostuda, že tady furt mluvíš prostě. Ale já nemluvím prostě. Nedobrý, no já trošku možná. Ale vole, to není, vole není sprosté, ale vol je zvíře. Máme toľko peňazí. Aká bohatá som. Spadla mi kláda. Eliško, jak lidi chcete říct, na koho má Eliška crush? Lidi, pokud dáte 100 kvadrilionů lajků, tak to řeknu. Jak se vystupuje z toho auta? Lidi, zeptal jsem se paní Eleanory a říkala, že to je v pořádku. No tak to kvadrilionů neexistuje. Takže 100 miliard, pokud dáte 100 miliard lajků, tak odhalím, kdo je její crush. 100 miliard je milion. Ne? Počkej. 100 miliard je milion, ne? 100 miliard, co miluješ, 100 miliard, to je 100 miliard. To je 100 milionů. To je 9 0. Ne. Jo. Není. Je. Není. Jako ty už si porazila toho bose? Nevětšinou číslo neexistuje. Jo. Ty už si porazila toho bose? Jo? A. Dobrý, a ty vzjela už? Tak počkej na mě tam. A já už jsem na konci. A tak tam čekej. Ty kouko, zase jsem trošku křivej. A dobrý, já jsem úplně rovnej. Já jsem Evžen. Ty kokus! Jsem ale naboural do značky. Ty jsi Evžen Křivoklad. Jsi na konci? Ty Yes. nedomů? Já spadl do vojdu. Autem. Co to je? Ono mě to dalo zpátky. To jako vypadám. Taká pěkná som. Lidi, toto je konec videa. Děkuju, že jste sledovali a dejte like a odběr. Čau.